co, my už si skoro nepamatujeme tuhle tu dobu, kdy nebyly ty hypermarkety vlastně. Supermarkety prostě miluju, tam se cítím dobře. Ne, člověk si odpočíná v hypermarketu, prohlídne si některý zboží. Vlastně ten obchodní den začíná vlastně už večer, jo, protože nějakou nespavostí, přípravou, seznamem na toaletním papíru a tak dále. Takže já poprosím, otevřte brány, otevřte zábradlí. Český sen je první česká filmová reality show. Přijďte a dozvíte se, proč to udělali. Ono tam nic ne... Já se pozoruju. Ty kráso.